No a na co máte talent? Já jsem měl sám přes celou Českou republiku 9 hodin. A můžu se zeptat, odkud jste? Já jsem z Karlovarského kraje. Tak nech se páči, jděte na to. A teď jsem šel do centra. A teď najednou z ničeho jsem šel dovnitř a teď tam stály 5 holek. A oni, jak mě viděli, to mě... A ona, jak mě viděla, tak ona udělala takhle. Jako takhle a udělala z vás sama takhle šla. Jak nám to říká? Na co máte se dívat? Jo. A šel jsem na, já se to úplně rozsekal. Mně se líbilo že umíte jako pohybový refrény. Máme rádi ľudí, ktorí sa toho neboja, vyskúšajú to, vôbec toto nevedia. A nevzdávají se. Já Já jsem to rozsekal.